Hezký den, vážení přátelé, zdravíme vás z webu životbezhranic.cz. Hlavu z protože vám chceme představit úžasnou možnost, jak můžeme spolupracovat, stejně jako do svého života můžete získat svého osobního mentora a posouvat se tak rychleji ke svým snům a cílům. Vyzkoušejte i vy podnikatelskou platformu, která svým partnerům na bonusech vyplatila více než kterákoliv jiná společnost za posledních 60 let a získejte přesné tajemství, Jež pro získání šesti nebo více místních příjmů užívají nejúspěšnější. V příštích 90 dnech se 100% garancí spokojenosti. Je na čase konečně zastavit boj ve vašem životě. Objevte jednoduchý systém, který můžete začít užívat i hned, vytvořit si pro sebe okamžitý příjem a postavit solidní budoucnost pro svou rodinu dříve než ostatní. Dokážete si představit svůj život na této pláži? Skvělá možnost práce z domu, jak získávat štědré bonusy. Neobyčejná šance pro čestné a pracovité lidi, toužit si pro vytvoření osobního bohatství a zabezpečení. Tento návrh je právě pro vás v případě, že hledáte efektivní a ověřený způsob, jak vytvořit více bohatství a hojnosti ve svém životě. Získat finanční svobodu, ukončit každoměsíční starosti o peníze, vytvořit si přívidělek či opakující se příjem a to právě teď. Jestliže je vytvoření života plného bohatství, hojnosti a svobody vaším cílem, Přečtěte si tuto stránku velmi pečlivě, protože máme jen omezený počet otevřených pozic a možná jste to právě vy, kdo má šanci se kvalifikovat. Všechny nezbytné detaily naleznete níže. Skutečně již toužíte po trvalé zásadní životní změně? Toužíte zažít ten největší radikální skok ve vyšší příjmu pro vaši domácnost a to od té doby, co jste vyšli ze školy a vstoupili do svého prvního zaměstnání? Naše podnikání roste, ale jak je na tom vaše výplata? Pokud chcete získat změny, po kterých toužíte, všechny odpovědi naleznete v článku níže. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Ptali jste se někdy sami sebe, jak lze vytvořit neomezené množství bohatství za tím, co si užíváte času s přáteli a rodinou a přispíváte k zlepšení světa? A jak přitom být více a více flexibilní s vaším rozvrhem, nevstávat do nekonečna na budíka, nemuset každodenně dojít do práce, ale raději pracovat z domu nebo třeba i z pláže? Navíc odejít do důchodu dříve než všichni vaši sousedi, spolupracovníci, přátelé a známi a vytvořit si trvalý opakující se pětiměsný či šestimístný příjem. A v některých případech dokonce i sedmiměsný. A to díky obrovské síle internetu a sociálním sítím, jako je Facebook nebo LinkedIn? Možná si říkáte, kdo by na to ve skutečnosti mohl říct ne. Ze zkušenosti však víme, že existuje mnoho lidí, kteří svůj život v tuto chvíli zlepšit nechtějí. Považujte se proto za velmi výjimečné, pakliže je změna něco, co vás zajímá a ještě jste ochotní pro ní pracovat. Odhadujeme, že byste se mohli vejít tak do 5% světové populace. Pouze tím, že toužíte po změně a přitom jste ochotní ji zrealizovat. Jestliže je tedy vaše odpověď ano a extra příjem vás seriózně zajímá, pak jste na správném místě, ve správný čas. Do našeho mezinárodního týmu totiž hledáme schopné, pozitivně otevřené lidi a jestliže hovoříte cizím jazykem, je to pro vás obrovské plus. Odhalte, jak lidé z různých společenských vrstev odlišnou minulostí a zkušenostmi, vydělávají peníze z domu, plus jak toho dosáhnete i vy. Vyplněte formulář na stránce, který vás vezme blíže k dalším informacím, které potřebujete získat, abyste mohli začít žít život bez hranic život svých snů. Co říkáte? Vypadá to dobře? Je to něco pro vás osobně? Je to něco, v čem pro sebe sama vidíte skutečnou hodnotu a přínos? Pokud ano... Pak vám ukážeme pár zásadních věcí, které budou znamenat skutečnou změnu pro život vás a vaší rodiny. Ujistěte se proto, že teď dočtete tento dopis až do konce, protože příjem z tohoto podnikání je ve skutečnosti ještě lepší, než si většina lidí dokáže vůbec představit. Nebudeme vám jen pomáhat budovat extra příjem, pro který se musíte každý měsíc zvednout a něco opakovaně udělat. Jeden takový už jednoduše máte ve svém zaměstnání nebo ve podnikání. Další tedy z našeho pohledu nepotřebujete. Mnohem raději vám ukážeme pravděpodobně ten nejjednodušší a nejvýkonnější způsob, jak vytvořit opakující se příjem, nebo ještě lépe řečeno trvalý zdroj opakujícího se pasivního příjmu. Veškeré úsilí, které společně vyvineme a budeme vám přitom stát bok po boku a pomáhat ruku v ruce, povede k tomu, aby vytvořené příjmy byly opakující se. Někdy označované jako pasivní. Tedy takové, které přicházejí měsíc co měsíc bez vašeho dalšího velkého přičinění. Dobrou zprávou je, že tento další zdroj příjmu ke svým současným příjmům získáte dokonce i přesto, že s tím zatím nemáte vůbec žádnou zkušenost. Jediným důvodem, proč byste měli uvažovat o tom, že formulář vpravo na stránce, kde uh, máte možnost ten formulář najít, to znamená, uh, odkaz najdete pod tímto videem, nevyplníte a osobně se s námi nesetkáte, je pouze situace, že když už jste na ideální, perfektní úrovni svého vlastního příjmu. Hlavním důvodem, proč lidé nebohatnou, je to, že to ne, na to nejsou mentálně připraveni. Pokud nejste připraveni, respektujeme to. Ale jestliže chcete změnit svůj život a posunout se kupředu, je tady šance. Z naší osobní pomoci, rozsáhlým vzdělávacím systémem a osobním mentoringem zlomíte na programování své mysli na průměrnost, prostřednost či chudobu, které svazuje tolik lidí. Změňte své osobní vibrace tedy k směrem k přitahování, bohatství, k penězům, svobodě a životu bez hranic. Běžte Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a vyplňte formulář vpravo na stránce, právě teď. Protože od nás mimo jiné dostanete nahrávky a e-book v celkové hodnotě 11,49 korun a to zcela zdarma. Jestliže vás toto téma tedy zajímá více, klikněte na níže, níže na odkaz pod tímto videem a uvidíme se na druhé stránce. Na, dané na, na daném webu, na dané stránce vyplněte formulář a máme možnost se osobně setkat. Těšíme se na setkání, mějte se parádně. Hezký den.